Sergio Bojack. A je ti dobře, viď? Ale já vím, ale já jsem ti říkal, že on ti to osolí na ten turnáj. Já potom osolím někde, že potkám. Stane tak na tlamu, za tohle spolu nějaký věc se nespamatuje. Takový blbec síle, co nestojím. Je to tady na hranu, jo? To snad ne, ty vole. Někdo předtím do něj strčí. Hezky,
hezký kluci, výborný, pojďte dál! Škoda. Kdo vklouzl? Pojď, Jirko, pojď, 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 pojď! Výborný vláze. Máro, čas, držíme, pojď. Výborný. Krása. To bylo krásný. Tady jasně vidíš povahu člověka. No jo, ale to mi to je jasný. To se mi taky povahu. Za normální podmínek by mě nevyhnul. Ale počkej, ale ten půst je tam nějak přesejmul. Ne, to bylo písknutý na mě, ale samozřejmě prostě já se jenom se počítám, co děláš. No, prostě ne, my se nestaneme. Aha. Thank you.
Výborný svetáku. Fredo. Pojďme to zahrát Fredo. Smejte Fredo, hlava nahoru. Tak, tak. Smejte. Už ne, výborný. Zcela vážno, pojď, umíš. Ty vole, Smeťo, zvedni hlavu. Tak jdi bejku! Krásná rána, Dané, výborná! Se mi máš čas, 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 pak! Hezky spajky! Pojď, ale pojď, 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 pojď! Hezky, Kale, výborně! Výborně, Kájo, skvělý, výborně bojuje. Thank you.
boxy bojů. Tohle byl vrchol lidský ubohosti. Tak mi to je jasný, že se po tobě vozí. Tohle takovýhle souboj nebo jako... Nohama. Ty vole, hezky, pojďme tam, makej, výborně Petele, pojď, bojuj, výborný. Pojď, dej si ho.